On se úplně bojí. Byl šéry. Leonardo da Vinci. No teďka se to trošku zasekalo. Jo. Aha, já pořád nehraju. Ježušu, to je hrozný, tyjo. Mě už to taky nebaví. Asi taky nebudu hrát. Ne, přece. Ty, on hraje! No konečně! On už nemá žádný to. On je úplně prázdnej s tou kondicí. Oho, tak to jo. Leonardo DiCaprio. A stejně, kdyby to hrál dřív, tak to ještě mohu dorovnat, ne? Prostě. Jo, hlavička je tam. Pěkná hlavička. Konečně jsem vyhrál, tam dal jsem si tři body, budu mít. Já už jsem Ultimate Team hrál dřív. Měl jsem celý tým zlatý a střídačku jsem měl zlatou. A pak jsem si to prostě vymazal, že si koupím balíšek zlatý a že tam třeba bude Messi nebo tak, no a tam nikdo nebyl, tak jsem to zdal, no a já jsem teďka jenom sezónu a teďka zase hrál teda ten Ultimate Team. A já prostě nevím, jak to bude se zvukem vůbec na tom videu, takže znova se mi to už natáčet nechce. Oni třeba jako vůbec nejsou spolu, ale ze začátku vůbec neměli přihlávat, teďka posilují přihlávat. Jim spokojší do vlásek, no to nedá ven asi. Nečuchl si. No, vidíte tady v pravém dolním rohu to je. A za to má minus obdržené góly od Auru. Jo, jestli nebudu. Násobit to. No, takže plus 1000 mám 1600 korun. Takže asi mělo 60 korun. Já to vidím. No, tak se uvidíme, až natáčím další video, tak tam dám, tak čau, gro.